Zelená je tráva, rozhodčí je kráva a proto góly neuznává. Kopni ho podlem do břicha, ať ta kráva si taky zavzdychá. Hej! No a víš, jak to bude, kamaráde? Kuka, strhne po levým brku, jo, periferně, zblízne po boráka, šoukne mu to ulicí a on co? A vymete pavučiny v koutě. Ale samá voda normálně, bejbl to čapne na prsa, jo. Placko nejde druláka a ten nůžky, nožičky a šíko do kouta brány. A bude prcák, bude. A bude prcák, bude. A bude prcák, bude. Gól! Už je tam. Už je to tady. Už je to tady. Kluci zlatí, jen góly platí. Ruzáci jsou odkecaný. Valej, kufry, valej. Odchod, neříkal jsem to. Hele, vodku na to. Dávaj stakan 200 kilogramů. A teď odchod na Sibiř, mrazíci. Alou, Ivani. Hele, ty naši kluci, ty mi dělají takovou radost. Helou jak bozy. Ale zlatý český nožičky. Hele, kuka. Už je tam. 10. A kdo neskáče deníček? Hop. Já píšu vám, čeho žebore. My letájem vysoko, my letájem nízko, my letájem daleko, my letájem blízko. Stále a židania bolo 100 rokov šťadej. Karasové bu. Brežněv ti dá na hubu. Ole! Vyhrajeme. A víš, co na Rusa nejvíc platí? Nevíš, po prdeli vzít holatí. Říká se to. Kuka, to dostane na hlavu. A ty vole musí hlavou, ne? Hele, stejně ty kuci. Mají za to hovno. A hrajou jak prima balerína. Prima balerína, ktorá preta... A to kdo hajzlu. 2-1. A něco. 2-1 to je přeci pořád krásný, ne? To je postup. Já jsem nervózní jak prase normálně. Kluci, musím si zapálit 3 na 1 prostě. Počkej, teď to musíte zabetonovat. Pěkně, zanděurá, zdržovačka, ne? Simulovat, vyválet se. Teď to známe. To by samozřejmě byla ta nejfantastičnější reakce. Že tam zase co dělá ten suchopárek? Vole, to není suchopárek, to je psychopárek normální. A jdou do hajzlu 2-2, vyrovnáno. A ten Vízek tam kecá jak idiot ještě. Já se na to nemůžu koukat, já prostě musím, bizonio. Poběž, já to tady dokoukám. Bojím se. Ne, to je postup. Kluci, teďka jako Taliáni, ne? Catenaccio, nepustím ho tam. To bublaja. Ne! Všechno pro Rusáky, jo. A jdou do hajzlu. Ty kreténi berou nekřesťanský prachy a hrajou úplně kulový normálně. A jdou domů, odchod prostě. Do Anglie nepatře. Všichni jsou lepší než oni. On střídá.
Skoro se Kucína Fuboráka! Kdo jde mít to něj? Špicr, jo! To lemrok sivonohý, ta nula, ta nicka. Ten Nýman, Já si řeknu normálně. Uhrin je normální kurva, Slovák jak poleno. To je mečárovský spiknutí. Já bych chtěl vědět, kdo ho platí. No určitě ten kriminální Chvalovský, všichni jsou skorumpovaní do jednoho. Odchod do hoven, klapzubáci. To je postuda celého národa. Hele. Jo! Šmicr na hrad! Šmicr na hrad! Já musím za klukama do Anglie. To je věc národní cti. Já musím na Václavák. To je taky věc národní cti. Vidím fotbalistu velikého, jehož sláva hvězd se dotýká. Kde domov můj, v kraji znáš-li, milé, duše outlé v těle čile, mysl jasnou vzniká zdar, a tu sílu vzdoru zvar, to jest Čechů slavné plémě, mezi Čechy domov můj, mezi Čechy domov můj. To byla ale